Ahojte, zdravím divákov človečiny, dnes trošku v zmenenej forme, ale taktiež veľmi vzácnym hosťom, mojim aktuálnym učiteľom, ktorý je uznávaný po celom svete a u ktorého dokončujem diamorinkový výcvik, čo je v preklade tantrické odzbrojovanie tela, ktorého by som vás chcela predstaviť, pretože Andrew je austrálsky sexuológ, bodyworker, odborník na partnerské vzťahy. A prekladať nám bude naša spoločná priateľka, sprievodkyňa a kaučka žien, ktorá taktiež študovala Andrewa, Monika Amae. Vítaj Monika, vítaj Andrew. Veľmi si vážim, že si prijal toto pozvanie a že si na nás urobil čas. Je to pre mňa veľká čest. Welcome, Andrew. Ahoy. Thanks for Ahoj. inviting me for the interview. Těším se na interview. A ako sa máš? How are you? I'm well. I'm in Bali at the moment. That's why there's the beautiful background with nature. Although it's been raining very, very hard for the last couple of days, so hopefully the internet will work properly for our call. Mám se dobře, jsem teďka na Bali, ale teďka tady posledních pár dní hodně prší, takže doufám, že mě uslyšíte, protože za mnou je silný déšť. A je to pre mňa veľká česť, že si našiel čas. Veľmi si to vážim. It's a great honor for me that you find the time. I really appreciate it. Thank you. I appreciate being invited. A já oceňuji, že jsi mě pozvala, děkuju. Čo robíš na Bali práve teraz? What are you doing in Bali right now? I'm having a rest. I'm on my way to Australia, and I'm just stopping off in Bali for a little bit of rest. Tak já jsem se zastavil na Bali z cesty do Austrálie, abych si trošku odpočinul. Takže tady odpočívám. Tak túto odpoveď som nečakala. Myslela som, že pretože viem, aký máš nabitý kalendár, že väčšinou máš vlastne všetky možné workshopy, takže si mi... I didn't expect this answer because I know that your schedule is fully booked usually, so I was thinking you might have some workshop there. No, it's it's very important to have rest time as well. So that's what I'm doing. Je fakt důležitý taky někdy odpočívat, takže to je to, co dělám právě teď. Good for you. Ja len hľadám spôsob, ako začať interview, aby sme sa dostali k podstate, o čom chceme rozprávať, o tvojich workshopoch, o tom, čo všetko robíš po celom svete a pre ľudí. Yeah, I was just looking for the way how to start this interview. I was leading it into the workshops, and so we can talk about all your activities and mission, what you do in the world for people. Sure, happy to. What would you like to know? Jo, Všetko. Co chceš vědět? Everything. Ale máme veľmi málo času a viem, že vlastne s tebou by sa dalo rozprávať na rôzne témy. Yeah, but we don't have so much time and I know you can cover so many topics. S ktorými by som chcela vlastne, aby sme mohli zdieľať s ľuďmi, ale dnes by som sa chcela zamerať na vlastne tému diamoringu. So there is so many topics which you cover and which we can share with people and which I would like to ask you for, but because we don't have enough time today for everything, I would like to focus on the armoring. Sure. Happy to talk about that. Ano, rád se o tom pobavím. Pretože aj veľa ľudí sa ma vlastne pýta, že čo to vlastne ten diamoring je a chceli by to ako priblížiť, ale je to skvelá metóda. A ako ty približuješ ľuďom? Čo to vlastne ten diamoring je? Viem, že túto otázku si zrovna nechcel presne takto položenú, ale neviem, ako sa to inak opýtať.
Many people is asking me what is de-armoring, and so I would like to ask you, how do you bring closer de-armoring to people? How do you explain what is it? I know that at the beginning you just didn't want this question, but I don't know how else to ask about this topic. So I started creating the de-armoring in around 1998. That's when the idea came to me. Ke mně přišel tenhle ten nápad ohledně de-armoringu v roce 1998. And of course, there's been many iterations of the de-armoring over the last, 20 odd years. Od té doby za posledních 20 let se to mnohokrát upravilo, změnilo. But primarily, the de-armoring is designed to support people to release physical and emotional stress that they're holding in their bodies. Ale vlastně obecně ten základní účel de-armoringu je zaměřen na uvolnění emočního a fyzického stresu, který lidé drží ve svých tělech. And it's also a way to support people to prepare their bodies and their nervous system to be able to explore tantric practices in a safe way. A tak je to, ten účel toho je, aby připravili si lidé svoje tělo a svůj nervový, fyzicky i svůj nervový systém na tantrické praxe, aby byli schopní to zvládnout. Because one of the aspects of exploring tantric practices and meditations is that we learn how to cultivate and circulate the sexual energy throughout our entire bodies. Jeden z účelů tantrických praxí nebo meditace je to, že se učíme kultivovat a cirkulovat sexuální energii v našich tělech. And so as that is happening, we start to raise the vibrational frequency of our body, of the cells in our body. They start vibrating at a different speed. A jak to děláme, tak začneme vlastně zvyšovat vibraci v našem těle a naše buňky začnou vibrovat na vyšší úrovni, vyšší frekvenci. And if people have a lot of physical and emotional stress in their bodies, then as they start to raise their vibrational frequency, a lot of that stress can be released in a very short period of time. A pokud lidi mají hodně v tělu emočního a v těle hodně fyzického a emočního stresu a začnou zvyšovat vibraci, tak tím zvyšováním vibrace se může uvolnit hrozně moc toho stresu ve velmi krátkém časovém úseku. And that can actually be really overwhelming for our nervous systems. It's too much to process in a very short period of time. To může být velmi zahlcující pro nervový systém, který musí zprocesovat hrozně moc věcí v krátké době. So we could look at the body de-armoring or tantric body de-armoring, as I call it, as a preparation for being able to explore tantric practices. Takže můžeme vzít ten tělesný de-armoring, nebo já to nazývám tantrický de-armoring těla, jako přípravu na ty vyšší tantrické praxe. It gives us an opportunity to very consciously and at a pace that suits our capacity to release this physical and emotional stress that for a lot of us, we may have been carrying around our entire lives or for the last 10 or 20, 30 years, for example. Nám to pomáhá v našem vlastním čase a v bezpečném prostoru uvolnit ten nahromaděný stres emoční nebo fyzický, který třeba někdo z nás si sebou nese skoro celý život. And one other primary purpose of the tantric body de-armoring is to support people that might have sexual problems. A taky další účel toho de-armoringu je, že může podpořit lidi, kteří mají nějaké problémy v sexuální oblasti. So for men, for example, it could be a man might have premature ejaculation or erectile dysfunction. Pokud má někdo předčasnou ejakulaci nebo problémy s erekcí, muž. Or a female might have problems with being able to have healthy libido, or she may not be able to orgasm. Nebo třeba u žen, ženy, které nemají zdravé libido a nedokážou dosáhnout orgasmu. And in my experience, pretty much all sexual problems that females and males have can be traced back to emotional and physical stress. And so de-armoring is a way that we can
we can tune in to the body or support the receiver to tune into their own body, I should say, and release these blockages that they have and support their body to start to awaken again in a really healthy and natural way sexually. Moje zkušenost je, že většina těchto z těch sexuálních dysfunkcí pochází z nějakého zablokování emočního nebo fyzického, z nějakého dlouhodobého napětí. Takže my vlastně vedeme lidi, aby se napojili zpátky na svoje tělo a probudili ho do toho, aby se mohli uvolnit všechny tyhle staré věci. And another aspect of the tantric body de-armoring is that the receiver can be really supported to find and create really practical solutions that they can take into their daily life and into their relationships. Because it's one thing to be able to release the physical and emotional stress, but we also need to be able to change the patterns of our behavior so we don't just recreate that physical and emotional stress. So it's also about being able to identify emotional patterns in our sexuality, in our relationships, in our daily life, and to be able to create new patterns, much more effective, healthy, beneficial patterns. Takže ono to taky pomůže nejenom uvolnit starý nahromaděný emoční a fyzický stres, ale zároveň uvidět svoje vzorce, které to způsobují vlastně tohleto emoční a fyzické napětí a umět vlastně je prohlédnout, podívat se na ně a změnit je. A to je to, co si potom vezmeme do toho našeho denního života. A to mění náš život, protože pokud bychom jenom udělali to propuštění emočního, fyzického stresu a navrátili se zpátky do těch svých starých vzorců a přesvědčení, tak bychom se zase dostali do toho stavu zpátky velmi brzo. Anna, Uh, that answer your question? Prichádza mi veľmi veľa takých otázok a tým, že vlastne ľudia, ktorí to pozerajú, je obrovská škála od začiatočníkov až po pokročilých. There is many people who might be watching this interview. There could be beginners and also advanced people in this area. Tak iba by som chcela vlastne zhrnúť, prečo je podľa teba tak dôležité, hej, pracovať so sexuálnou energiou? Pretože ja som presvedčená, že keď si človek vlastne vylieči svoju sexuálnu energiu, tak môže zavládať. Je to najsilnejšia energia, ktorú ako ľudstvo máme. So why is it so important? Why is it so important to work with the sexual energy? I personally think that when someone can control and manage their sexual energy, it's the most powerful force in the universe. A vlastne, keď opäť sa napojíme na túto vlastnú životnú silu, môže podľa teba nastať na Zemi mier? Môže byť človek opäť človekom? And then when we connect back to our healthy sexual energy, power, can it cause the peace again on our planet? Do you think it can help healing humanity? So from a tantric body de-armoring perspective, our sexual energy is an important element of having healthy sexual self-esteem. Sexuální energie je podle tantrického de-armoringu těla důležitý element k tomu, abychom měli zdravé sexuální sebevědomí. Now, most people have heard of the term self-esteem, but not heard of sexual self-esteem, and it's a very important term to be aware of. Hodně lidí slyšelo o pojmu sebevědomí, ale málo kdo už slyšel o pojmu sexuální sebevědomí, což je velmi důležité. I believe that sexual self-esteem is the foundations of our general self-esteem. Já si myslím, že naše sexuální sebevědomí je základem našeho obecného celkového sebevědomí. And for a lot of us, we didn't have an opportunity to develop healthy sexual self-esteem when we were growing up. And so by the time we've become adults and ready to get into relationships and be sexual with each other, a lot of people have low sexual self-esteem, and that's
where a lot of the sexual problems that people have, difficulties experiencing pleasure and orgasm or premature ejaculation. Hodně lidí, nebo jako málo kdo z nás, měli možnost vybudovat si zdravé sexuální sebevědomí, když jsme vyrůstali nebo v pubertě. A potom tedy, když to není položen ten základ, tak my vstupujeme do vztahů a v těch vztazích vlastně zažíváme různé vztahové nebo sexuální problémy s libidem, s orgasmem, s uspokojením, s potěšením a tak dále. And also, I've spoken to over 25,000 women and 15,000 men about their relationships and sexuality. And I've asked a lot of those people, what was your first sexual experience like? And for a lot of them, I would say at least 80%, it was a negative experience. 80%? Yes. 80? Já jsem mluvil 80. 80. Já jsem mluvil zhruba s 25 000 ženami a asi s 15 000 muži a ptal jsem se jich, jaká byla tvoje první sexuální zkušenost a zhruba 80% z nich řeklo, že to nebylo moc pozitivní. And so these are signs of having low sexual self-esteem. A to jsou And this, znaky of course, nízkého sorry. sexuálního sebevědomí. Sorry. And this is going to affect our sexual choices and the types of sexual relationships and experiences that we have. No a potom to ovlivňuje naše volby sexuálního partnera nebo vůbec jakoby vztahové volby. So learning how to cultivate and circulate our sexual energy is a type of an empowerment experience. Když se učíme kultivovat svoji energii sexuální, tak nám to pomáhá vůbec jako dostat se ke své vlastní síle na obecné úrovni. Because it enables us to take back our power sexually. It enables us to start to experience pleasure in a much more easy way, in a much more powerful and expansive way. Protože když se vlastně budujeme to sexuální sebevědomí, tak nám to pomáhá zažívat potěšení mnohem jakoby mocnějším způsobem a zároveň jako jednodušším způsobem, jednodušeji. Now, most people that experience pleasure and orgasm, they have what's called a peak orgasm experience, where there's a buildup of tension for several minutes, then there's an explosion of an orgasm that might go for 10 seconds, 20 seconds, and then there's a collapse. Většina lidí zažívá orgasmus způsobem, že se to jakoby rychle vlastně vede k nějakému vrcholu, tam se to trošičku jako zatřese a potom to zase spadne dolů velmi rychle. And this peak orgasm is the most common experience that people have in their life. A tohle je vlastně absolutně nejčastější na této planetě zkušenost s orgasmem, kterou lidi mají. But by being able to cultivate and circulate our sexual energy in the ways that we're talking about, our sexuality actually becomes a bridge to our spirituality. Ale my kultivujeme svoji sexualitu tím směrem, že se potom sexualita stává mostem do naší spirituality. And our orgasm transforms into a very deep and nourishing meditation experience. A potom, když zažíváme orgasmus, tak to může být velmi hluboká a meditativní zkušenost. And the experience of pleasure totally transforms as well. As I said, peak orgasms may last for 10 or 20 seconds, but in a tantric orgasmic experience, it may last for 10 minutes, 20 minutes, 1 hour, 2 hours. A potom i ten zážitek potěšení se naprosto mění, nebo ta jeho kvalita se mění, protože, jak jsem říkal, při tom jakoby rychlém vyvrcholení, rychlém orgasmu, tam to může trvat několik sekund, ale vlastně v té tantrické praxi to může trvat několik minut i hodin. Ta And in these expanded orgasmic meditations, dormant parts of our brains start to activate again. V tomto rozšířeném orgasmickém stavu se začnou aktivovat spící části našeho mozku. And most people that have these types of expanded orgasmic experiences start to become much more intuitive, much more caring, much more loving. They develop extrasensory perceptions and abilities.
A lidé, kteří mají tyto zážitky, tak se potom stávají víc intuitivními, víc milujícími, laskavými a taky můžou mít nějaké jakoby zážitky mimosmyslové. And so that's why I'm very interested in exploring the de-armoring and the tantric practices, is because it builds a bridge between our sexuality and our spirituality, and our sexual energy then becomes the foundations of expanding consciousness. Proto mě to nejvíc zajímá, právě proto, že de-armoring je vlastně, nebo to odzbrojování těla je vlastně mostem mezi naší sexualitou a spiritualitou a vlastně, když kultivujeme tu sexualitu, tak rozšiřujeme svoje vědomí. But of course, if you have the choice of having a 10-second peak orgasmic experience and a 1 hour expanded full body energy orgasm experience, I know which one I'm going to choose most of the time. Samozřejmě, když bych si měl vybrat, jestli budu mít jenom to rychlé několika sekundové vyvrcholení, anebo budu několik hodin ve stavu rozšířeného orgazmu v celém těle, tak je jasný, co si z těch dvou věcí vyberu. Áno, to je samozrejme, ale pripomenulo mi to teraz trošku takú, ono to znie veľmi jednoducho a samozrejme, že ja by som si vybrala aj 5-hodinový orgazmus, ale tá cesta k tomu nie je, ľahšie sa to hovorí, ako vykoná. It sounds very easy, and I would myself, of course, choose also to have a 5 hour orgasm, but it's easily said, but more difficult to do, right? Lebo je to ako keď vlastne niekto začne športovať, vieš, že proste tá kondícia je dôležité, aby niekde ako začal a na niečom to ako staval. It's similar like when you start with some sport, you need to build your body first. You need to get into certain condition so you can start to be successful in that, right? Tak niekto na začiatku cesty, ktorý teraz si treba vypočuje tento podcast, ako začať? Si povie, So when a ja chcem, ale ako začať? when someone is at the beginning of the journey and he hears you talking about this and he would say, yes, I would like to experience this, but how to start with that? Well, that's what the tantric body de-armoring is for. As I was saying earlier, it's the preparations, it's the way to support ourselves to go into these expanded orgasmic experiences that I just mentioned. To tantrické odzbrojování těla právě na to je, aby nám pomohlo připravit tělo na ty rozšířené stavy vědomí. Because one of the things that lowers our vibrational frequency and keeps us held in patterns from the past is emotional and physical stress in the body. Protože jedna z věcí, která snižuje naši vibraci a drží nás v minulosti, tak je to právě to napětí emoční a fyzické v našich tělech. So if someone comes for de-armoring sessions with you, for example, and you support them to release that physical and emotional stress from the past and create new solutions for their future, their vibrational frequency is already going to start increasing. Takže pokud někdo za tebou přijde na de-armoring a ty jim pomůžeš vlastně propustit ten starý emoční a fyzický stres a naučíš je způsoby, jak začít nově fungovat, aby se do toho už nevrátili, tak už je připravuješ vlastně na ty vyšší stavy vibrace. And so therefore their body and their nervous system is going to be more ready to go into these tantric practices. So essentially the tantric body de-armoring is the gym for our sexuality. Takže potom samozřejmě budou víc připraveni jít do těch vyšších tantrických praxí. Takže můžeme říct, že ten de-armoring je vlastně, nebo odzbrojování je vlastně jako posilovna pro jako příprava pro ty naše tantrické praxe další. Now, on a physical level, we're actually releasing tension in certain muscles in the body. Na fyzické úrovni uvolňujeme napětí v určitých svalech v těle. And that's one of the things that I did a very long time ago is I mapped out the certain muscles in the body that are connected to our sexuality. Já jsem už před mnoha lety vlastně zmapoval v těle určité svaly, které jsou spojeny s naší sexualitou.
and certain areas of the fascia of the body as well. A taky určité oblasti fascií v těle. And so by releasing those certain areas of the body, we're preparing people's sexuality to go into these expanded states. A když vlastně připravíme tyhle ty oblasti a uvolníme, co je tam zaseklé, tak potom připravujeme lidi na rozšířené stavy vědomí. Does that answer that question? Jo? Odpovědělo ti to na otázku? Áno. Ja už vlastne sa tak nalaďujem, sa tak rozplývam v tom rozšírenom stave vedomia, že vlastne človek tam, kde nie sú otázky ani odpovede. I'm already dissolving in the space where there are no questions and answers. I'm tuning into that field you're talking about. Oh, Je to také ľahké s tebou, že človek si rají, že stačí len byť a vlastne to ide samo, takže... It's easy with you. I can only say that it's enough to be and then it's happening. dobře. No ale je to ťažké pre interview, lebo potom neviem, aké mám dávať otázky, lebo že tak všetko je jasné. But it's not easy for interview because I don't know what next questions I should ask because I'm in the state that everything is clear now for me. Viem, že chodíš po celom svete. Ktorá je tvoja, úplne idem teraz trošku od veci, ktorá je tvoja najobľúbenejšia krajina? I know that you are traveling all over the world. What is your most favorite country you like the most? I'm very, very fortunate because everywhere I go, I love, and everywhere I leave, I miss. Já mám štěstí, protože kamkoliv já přijdu, tak to tam miluju a když odtamtud odejdu, tak mi to chybí. So I've been very fortunate to facilitate events in 50 countries. Mám takové štěstí, že už jsem vlastně dělala svoje akce, svoje workshopy v 50 zemích. And I'm always fascinated by the different cultures and the nuances of each culture. Mě fascinují různé kultury a ty rozdíly mezi nima. But I'm not just saying this because you're both from Czech and Slovakia. I do have a soft spot for Czech and Slovakia and Bulgaria. No, neříkám to teďka jenom proto, že jste vy z Česka, ze Slovenska, ale prostě mám opravdu slabost pro Čechy a Slovensko. A ještě Bulharsko. A čo je, no, keď chodíš takto po svete, čo je to, čo je všade rovnaké? When you are traveling around the world, what is the thing which is the same everywhere? With regards to Napríklad aj sexuality, na tvojich workshopoch, čo sa tam opakuje? On your workshops, I mean, on your workshops. Yeah, that regarding our sexuality, that, you know, nowadays, the two biggest educators of relationships and sexuality is, you know, romance novels, Hollywood movies and songs, and the porn industry. V dnešní době největší vzdělávací oblasti, kde se lidi učí o sexualitě a o vztazích, jsou romantické filmy a písničky a porno průmysl. And because, you know, the internet is almost everywhere in the world now, we've all been educated in more or less of a degree by these things. A protože internet je rozšířen dneska už po celém světě, tak většina z nás se učí o těchto věcech právě z internetu. And so that's another part of the tantric body de-armoring experience on the retreats that I facilitate is about unlearning all of these unrealistic expectations that romance novels and Hollywood movies and porn have created in our minds. Takže to taky probíráme, vlastně procházíme tím na našich workshopech, abychom se odnaučili všechny vlastně bludy nebo bláboli, které jsme se naučili z romantických hollywoodských filmů nebo z pornografie o vztazích a sexualitě. Yeah. Čo sú tie najväčšie bludy? Which are the biggest lies which we learn from those things about sexuality and relationships? Yeah, I do a talk called Soulmate Delusions and the Relationship Map.
Tak například já jsem si strojil vztahovou mapu a v rámci té vztahové mapy mluvím o deziluzi ohledně spřízněných duší. Now, I've read studies where it says that 70 to 80% of Americans and Australians and Canadians believe in soulmates. Já jsem četl studie, kde se ukazuje, kde 70 až 80 Američanů a Kanaďanů věří ve spřízněné duše. And a lot of people are looking to get into a relationship with their soulmate. A hodně lidí hledá svoji spřízněnou duši, hledá takový typ vztahu. But there's also a lot of long-term relationship studies that clearly show that the more you believe in soulmates, the less successful and content you are in long-term relationships. A zároveň je tady mnoho studií, které se týkaly dlouhodobých vztahů a tam je jasně ukázáno nebo dokázáno, že čím víc věříte na spřízněné duše, tím máte neúspěšnější vztahy. And it's because when we believe in soulmates and when we're projecting that onto our partner, it comes with a whole lot of unrealistic expectations and pressure on that other person to meet all of these needs. A je to proto, že my si vytvoříme nerealistická očekávání na toho druhého, jaký by měl být, a potom to na něj projektujeme a vlastně tlačíme na něj, aby takový byl. So the studies clearly show that people that believe in soulmates less have more satisfactory and content relationships long term. Ty studie teda jasně ukazují, že ten, kdo, nebo ti, co věří na ty spřízněné duše méně, tak mají mnohem spokojenější a dlouhodobější vztahy. And so their main focus in relationships, or their main understanding about relationships, is that love is a journey of mistakes and forgiveness. Protože oni vlastně mají ten pohled na vztahy takový, že láska je cesta chyb a poučení. Which really reduces the amount of expectations that they have on each other. Co snižuje to očekávání, které na sebe mají. Something I like to say often to remind myself as well as other people is that relationships are difficult even when they're easy. A já sám sobě si připomínám a říkám to i ostatním, že vztahy jsou náročné, i když jsou jednoduché. And so people that believe in love as a journey of mistakes and forgiveness often have a better time at negotiating conflict and resolving it because they understand that relationships are difficult even when they're easy. Takže lidi, kteří věří, že ty vztahy jsou o tom, že ta láska je cesta vlastně učení a poučení a odpuštění, tak vlastně potom je pro ně jednodušší řešit ty konflikty, které mezi sebou mají, protože vědí, že to je jako součástí a nemají na sebe taková vysoká očekávání. But just to clarify, there's many definitions of soulmates, and the definition that I'm describing right now is that sort of Hollywood, unrealistic sort of version. There's many other spiritual definitions of soulmates, and I'm not talking about it from that perspective. Chci jakoby osvětlit, že já mluvím vlastně o té definici spřízněných duší, tak jak ji známe z těch hollywoodských filmů a romantických knížek. Pak jsou další definice spřízněných duší, jako třeba z nějakého duchovního pohledu, tak o tom já nemluvím. And then one relating to sexuality, I would think, is that people's understanding that sexuality is friction focused. A další jeden blud ohledně sexuality bych řekl, že vlastně lidi věří, že ta sexualita je zaměřená na vlastně stimulaci. Because when we start exploring tantric practices and cultivating and circulating sexual energy, we very quickly start to realize that our pleasure, our orgasm is more of a vibrational frequency. Ale potom, když začneme vlastně zkoumat ty tantrické praxe, tak zjistíme, že to naše potěšení a naše orgasmická kapacita je vlastně spíš jakoby vibrační frekvence. And with this energetic understanding of our sexuality, we really don't need very much friction to create expanded states of pleasure. A s tím přístupem nepotřebujeme tolik stimulace, stimulace pohlavních orgánů, aby jsme vytvořili rozšířené stavy vědomí.
But porn being one of the biggest sex educators in the world, most of us believe that more friction equals more pleasure. No, ale protože se většina z nás vzdělává, nebo hodně lidí se vzdělává vlastně o sexualitě z toho porno průmyslu, tak my potom věříme, že čím víc vlastně toho jako té fyzikální stimulace, tím to vede k lepšímu sexu. Yeah. Ale nie je to pravda. But it's not true. Uh, Right. Once we start exploring tantric practices, like I facilitate tantric full body energy orgasm retreats, and people don't even need to be touched to go into expanded orgasmic states. It's Když já just all dělám about energy through the body. Když já dělám ty svoje workshopy tantrického energetického orgazmu, tak lidi ani se nemusíme vzájemně dotýkat a můžeme zažívat celotělový tantrický orgasmus a rozšířené stavy vědomí. Kedy tvoja cesta začala, prosím ťa? When did you started your journey? I discovered tantric and Taoist practices very long time ago when I was 22. Já jsem objevil tantrické a taoistické praxe už hodně dlouho, bylo mi 22. Čiže iba niekoľko rokov dozadu. So it was just a few years back, right? What, sorry? Oh, a few years back, yes, that's correct. Yeah. Aha. Menil by si niekedy... Čo by si zmenil za svoju kariéru? What would you change? Is there anything, what would you change in your career? Yeah, I think understanding about being trauma informed and understanding informed consent on a much deeper level was something that I wish that I knew a lot more of a long time ago. Ano, já bych určitě byl rád, kdybych mnohem dříve věděl vlastně o traumatu, abych byl informovaný aspoň nějakým způsobem o traumatu, které lidi mají v těle a taky o souhlasu vlastně v této oblasti sexuality, o tom vědomém souhlasu. Yeah, and I did an accountability process a number of years ago, and I started doing training in being more trauma informed, and as a result of that, and also having a really amazing supervisor that I talk to regularly about being a facilitator, I've been able to really fine tune my retreats so that they're, I believe, much more supportive and beneficial for many different types of people nowadays because they're really acknowledging the capacities that each individual has. Já jsem začal vlastně se dostávat víc, jako brát víc zodpovědnosti vlastně za to, co se děje na mých retreatech, tím, že jsem se začal opravdu jako vzdělávat v tom traumatu. A taky mám supervizorku, s kterou pravidelně konzultuju vlastně moje facilitace workshopu, která mě taky vede a dává mi zpětnou vazbu, jak to dělám. Takže věřím, že teďka to mnohem ještě víc vědoměji podporuje jedince vlastně na jejich cestě. Whereas a long time ago, I would show a practice and then everyone would do the practice. And Před not nějakou everyone dobou, had, sorry, not před everyone nějakou has the capacity to go into that practice at the same depth. Před nějakou dobou já jsem prostě to dělala tak, že jsem ukázal nějakou praxi nebo nějaké cvičení a prostě jsem nechal všechny, ať jdou do toho cvičení. Ale ne všichni byli připraveni jít v tom cvičení do stejných hloubek. And so, yeah, now each individual can get a sense of what their capacity is for whatever it is that we're exploring on the retreats, and they can modify the practice to suit where they're at in that moment. And that to me is very powerful. Takže dneska už si každý vlastně sám, individuálně si vlastně zjistí svoji kapacitu jít do těch určitých cvičení a dělá si to vlastně podle toho, podle své kapacity a podle toho, na co je připraven a to já teďka věřím nebo vidím, že to je jako velmi mocný. And I'm sure for some people listening, that's already really, really obvious. But for a lot of us that were exploring
tantra or neo tantra, I should say, in the late 90s and early 2000s, we really didn't have an understanding of all of these, of being trauma informed in the ways that we do now. No a pro někoho z vás to může být jako jasné, že by to takhle mělo být, ale pro hodně z nás, kteří jsme začali na začátku toho roku 2000 nebo ke konci těch 90. let prozkoumávat oblast vlastně jakoby tantry a sexuality a těchto věcí, tak prostě my jsme neměli tyto informace nebyly takhle přístupné jako teď. Yeah. Čo znamená vlastne trauma, ako to bola trauma Informed. informed. What does it really mean, trauma informed? Well, very simply, for me, it means being able to support people to modify their experience to suit their capacity in that moment. Pro mě velmi jednoduše je to o tom, že lidi se naučí vlastně si přizpůsobit tu zkušenost, aby byla v souladu s jejich kapacitou, vlastně na co je jejich nervový systém připraven v tu chvíli. And as a facilitator, to not be goal orientated in the processes, because as soon as a facilitator or myself becomes goal orientated, we lose sight of each individual's capacities in that experience. A u mě jako u facilitátora je to o tom, abych nebyl orientovaný na cíl, protože jakmile my facilitátoři jsme orientovaný na cíl nebo na dosažení něčeho, tak vlastně ztrácíme povědomí o tom, kde je ta kapacita těch jednotlivých lidí na tom workshopu. So being trauma informed doesn't mean that we're supporting people to heal their trauma. And I always like to make it clear that my retreats are not for directly healing your trauma. Neznamená to, když jsme trauma informovaní, neznamená to, že jsme zaměření na léčení traumatu a já to každému říkám rovnou na začátku svých retreatů, že tady nejste proto, abyste si léčili terapeuticky svoje trauma. If someone wants to do direct healing of their trauma, I think it's really, really important that they go and have sessions with a trauma therapist or a qualified medical practitioner. Pokud někdo chce přímo řešit svoje trauma, tak by měl jít k traumaterapeutovi nebo k nějakému odborníkovi. Yeah, so being trauma informed means that we can modify the experiences for each individual's capacity. Ale my tím, že jsme informovaní o tom, co to trauma vlastně dokáže udělat v tom těle a o tom traumatu, tak dokážeme přizpůsobit nebo vést toho jedince, aby přizpůsobil každou zkušenost a každé cvičení svojí kapacitě nervového systému, na co je v tu chvíli připraven a schopen. Mhm. Podľa čoho by si ty vybral svojho terapeuta, aby ťa previedol diamoringom? How would you personally choose your own DR Moring practitioner who would take you through your own emotional stress releasing process? Yeah, I think it's important to have an initial discovery session with the practitioner first, and that's a talking session. Já si myslím, že je absolutně důležitý nejdřív mít první sezení vlastně jakoby dialog nebo diskuzi s tím facilitátorem DR Moringu. And the discovery session is a great way for the client or the participant and the practitioner to meet each other. A je to vlastně příležitost, aby se poznali ten klient i ten facilitátor. And you can both ask each other questions, get a sense, is there a rapport there? Is there some kind of therapeutic connection there? Because that's a really, really important part of tantric body jamming and really any type of modality is there a therapeutic and professional connection? No a můžete se potom spolu povídat, ptát se na otázky, odpovídat a vlastně zjistit, jestli mezi váma existuje jakoby dobré terapeutické spojení, protože tohle je vlastně důležité v jakémkoliv jakoby vztahu léčebném nebo jakoby klient a praktikant nějaké metody, že by tam měl fungovat správný terapeutický vztah. And it's also important from the client perspective that they find out, is the practitioner willing and able to let the client guide the session, or is the practitioner
going to try and tell the client what they need to do. A taky pro klienta je důležité zjistit, jestli vlastně ten praktikant, jestli on toho diarmoringu, jestli on nechá toho klienta, aby si sám ve svém vlastním čase vedl to sezení, anebo jestli vede ten praktikant tam, kam on chce, nebo jak on si myslí, že by to mělo být. So one of the primary focuses of the practitioner is to support the client to really get to understand themselves, how to communicate clearly, to know their own boundaries, to communicate their boundaries. Protože já vlastně podporuji ty praktikanty, když je učím to tantrické odzbrojování těla, aby vedli svého klienta do toho spojení se svým tělem, do toho porozumění si, do toho, aby si dokázali učit hranice a říct si ano nebo ne, nebo jakou rychlostí třeba potřebují postupovat a tak dále, aby si ten klient za toto vzal zodpovědnost. And so if the practitioner is talking about the de-armoring sessions from this perspective, that's usually a really good sign. No a pokud vlastně ten první úvodní rozhovor je o tom a vlastně ten praktikant vlastně o tom sezení mluví z této perspektivy, tak je to většinou dobrá známka toho, že je to dobrý praktikant. Mne sa veľmi páčilo aj na výcviku, keď si povedal, že vlastne našou zodpovednosťou je naučiť tých klientov zodpovednosti. I liked it when you said on our training that our responsibility is to teach our clients to be responsible for themselves. Tak. Yeah, that's nice. That's a nice way to put it. Ano, to je hezky řečeno. No to si povedal ty. You said that, Andrew. Well, okay, I'll take it. If I said it, okay. Thank you. Okay. Čo je na diamoringových session neprístupné? Aby si to ľudia nezamieniali. Napríklad, vieš, že čo sú také, čo by ľudia vedia ako keby schovať, že no, pod akoby pod tantrické odzbrojovanie tela, ale určite to nie je. What is not tantric body de-armoring? Just if you can clearly define it so people or potential clients know it, because we know that under this term, like some practitioners might hide many other things which are not part of how you teach it. Right. So the type of tantric body de-armoring that you're talking about, like the practitioner training that we're doing this year, it's very much about going through a journey with the participant or the client. Já učím vlastně, když já dělám ten výcvik tantrického odzbrojování těla, tak já učím ty praktikanty, aby vlastně s tím klientem podnikli cestu, aby to byla taková cesta, nejenom jedno sezení, ale cesta. Which begins with the talking discovery session, and it may continue with some more talking sessions. Která začíná tím úvodním rozhovorem a může pokračovat třeba ne rovnou do toho de-armoringu, ale dalšími rozhovory. And those talking sessions are very much to bring out into the open what it is the person wants to release in the de-armoring sessions. Tyto rozhovory by měly přinést vlastně ta témata, která chtějí ty klienti propustit při tom sezení. And also so the practitioner can really guide and make clear to the client what it is that de-armoring is about and how the clients can get really clear about what are their boundaries for the experiences. A zároveň je důležité, aby ten praktikant řekl klientovi přesně, o čem je ten de-armoring a aby ho naučil si správně nastavovat hranice a nebát se říct, co potřebuje a jak to cítí. And so when the body de-armoring sessions begin, the primary focus initially is to support the client to be aware of themselves and to be aware of their bodies, to be aware of where the tension is and how to release it in a healthy way. Ten praktikant na tom sezení by měl podporovat klienta, aby si byl vědomý svého těla, spojení se svým tělem a kde se v jeho těle nachází napětí a jak ho vlastně uvolnit zdravým způsobem, nezahlcujícím.
the sessions are about sexuality, or they can be about sexuality, but the sessions aren't generally sexualized. So that it's not some sort of sexual experience for the client. It's more about understanding their sexuality and their bodies in a healthier way. Takže i přesto, že ta sezení jsou nebo můžou být o sexualitě, tak to nejsou jakoby sexuální praktiky, které by vedly klienta do nějakého sexuálního zážitku. Je to spíš o tom, aby porozuměli ty klienti svojí sexualitě a vzdělávali se o sobě a o svém sexuálním sebevědomí. Now, the sessions can progress into genital de-armoring as well if the practitioner and the client are feeling a desire to go in that direction. Potom se postupně ta sezení mohou vyvinout také do odzbrojování genitálí, pokud se to jakoby mezi klientem a praktikantem tímto směrem zdravě vyvine. But once again, the focus on genital de-armoring isn't about creating lots and lots of pleasure. It's about supporting the client to release physical and emotional stress from that area of the body. Ale zase, když děláme odzbrojování genitálí, tak to není primárně zaměřeno na to způsobovat klientovi potěšení, ale abychom uvolnili emoční a fyzický stres v této oblasti těla. So I think that's a really good indicator for a practitioner is what's their main focuses for the sessions, and is their main focus about supporting the client to release physical and emotional stress or not. Takže je potom opravdu důležité, jak ten praktikant odzbrojování těla, jaký má záměr, jestli podpořit svého klienta k tomu, aby propustil ze svého těla emoční a fyzické napětí, nebo ne. Aký je rozdiel medzi akoby sedením s praktikantom a aký je rozdiel ísť na tvoj workshop, diamoringový workshop, level 1, level 2? What is the difference between having individual session with a de-armoring practitioner and going to your workshop, de-armoring level 1 and level 2? Yeah, well, the level 1 and level 2 retreats are very much a transformational experience where there's lots of different meditations and dance and breath work and de-armoring. Ty workshopy nebo ty retreaty jsou transformační zkušenosti, kde vlastně procházíme hodně meditacemi a tancem a práci s dechem a de-armoringem. Where we're in like an intense pressure cooker for several days. And so a lot can transform in these group dynamic experiences. A jsme vlastně jako v takovém tlakovém hrnci, který je natlakován během několika dní. To znamená, že se tam může hodně vlastně jakoby uvolnit a je tam taky ta podpora té skupiny nebo ta skupinová energie, takže se tam může vlastně dít hodně transformace za krátký časový úsek. Now, I also recommend that people that go on the de-armoring retreats also then get some de-armoring sessions with a practitioner. Ale já doporučuji těm lidem, kteří přijdou na ten de-armoringový retreat, aby si potom dali třeba sezení s nějakým profesionálem de-armoringu, individuální sezení. Because in the one-on-one sessions, the person can really focus in on what's happening for them, and the practitioner, if you're doing several sessions with them, really gets a sense of how to support you in those sessions. Protože když jste potom v tom individuálním sezení, tak se můžete skutečně plně soustředit v přítomnosti sami na sebe. A pokud máte těch sezení několik, tak vás ten praktikant může vést jakoby postupně do nějakých jakoby konkrétních věcí, které je potřeba uvolnit nebo se na ně podívat. Right, because shifting our patterns happens over time. For most people, it doesn't happen in a moment, right? Like on a retreat, we can have these profound experiences, but when we go home and we're in our day-to-day life again, we can very quickly forget those profound experiences. Protože přeměnit ty vzorce není jednoduché, že jo? Nestane se to pravděpodobně za jeden retreat. A my tam můžeme zažít velkou jako změnu, transformaci, určité jako probuzení a nějaké vhledy a tak, ale potom, když se vrátíme domů, tak většinou se nastartují zase ty naše staré vzorce, takže je potom třeba dobré s tím pracovat individuálně po nějaký ještě další čas.
And so having the ongoing de-armoring sessions, in our daily life, like once a week or once a fortnight for several sessions, is just a really great way of taking our body and our nervous system to the gym. Takže potom třeba jednou týdně nebo jednou za 14 dní se potkat pravidelně s nějakým praktikantem odzbrojování a nám pomáhá vlastně stabilizovat ten nervový systém a je to vlastně jako ta posilovna pro ty vyšší stavy vědomí. Kde je najbližší tvoj workshop diamoringový? When is the closest DR Moring workshop in Czech or Slovak Republic? Oh, it's coming up in October. There's a level 1 that starts in Czech Je to on the 27th of October. v říjnu v Čechách 27. října. And then the level 2 finishes on the 4th of November. Finishes or Yes. start? Level 2 finishes on the 4th of November. Aha. A ten úroveň 2 a toho DR Moringu končí 4. listopadu. No, my to určite dáme teraz do titulku, alebo asi to ľudia budú môcť nájsť na tvojej stránke. Akurát sa chcem opýtať, aby mohol niekto ísť na level 2, musí absolvovať level 1? Yes, so we will share your website here under this interview video. Sure. Is it necessary that someone who wants to go for level 2 needs to go first for level 1? Yes, you have to do level 1 to be able to do level 2. Určitě. Neviem, ako sme na tom časovo, snažím sa to tak držať v takom rámci. Je niečo, čo by si chcel zdieľať, čo ti teraz prichádza na Is there anything you would like to share right now? What is coming up to your mind to share with people? I think we've covered quite a lot in this interview. Maybe for people just to get a sense if this is something that they're feeling drawn to. And if they do, they can reach out to you about maybe having a session to find out more about what de-armoring is and what it isn't. Yeah. Já si myslím, že jsme toho pokryli docela dost a třeba pokud lidi ještě nevědí jako plně, jestli to je pro ně, tak se můžou třeba kontaktovat tebe a zeptat se vlastně na otázky ohledně toho, co to vlastně přesně je, to odzbrojování. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas, ale teraz trošku jedinú, takú, keď už ťa tu mám, tak by som chcela takú osobnú otázku. Môžem? Thank you very much for your time. And once I have you here, I have one more personal question. Can I ask you personal questions? Sure. Jo, jistě. Čo je tvoja najväčšia túžba? What is your biggest desire in life? A v čom máš vášeň? And where is your passion? Oh, it's in what I do. Yeah. Tak to je v tom, co dělám, rozhodně. And the desire? It's the same thing. It's what I do. Yeah. So being able to support and share with people in this way is what I'm drawn to do. Takže i ta touha vlastně moje je vlastně sdílet tohleto, co jsem se naučil s lidmi, podporovat je a prostě k tomu já jsem výhradně přitahován a je to ta nejhlavnější vášeň v mém životě. Ďakujeme, že počúvaš volanie svojej túžby. Thank you very much that you are listening calling of your desire. A že ju s nami zdieľaš. And that you share it with us. A nie len s nami, ale po celom svete. Not only with us, but all over the world. Prosím. My pleasure. Pleasure is all what it's all about. Ano, potěšení, to je, o čem to celé je. Nájsť potešenie v živote a byť tým, čím naozaj sme.
Pleasure is to be who we came here to be. Very nice. Ďakujem veľmi pekne. Teším sa, že sa čoskoro opäť vidíme. Thank you very much. Looking forward to see you soon. Yes. Užívaj ešte svoje holiday Enjoy your holidays. a uvidíme sa v Čauky, októbri. Čauky. A, Čauky, mňauky. Čauky mňauky. čauky mňauky. Thanks a lot.